Takže čau lidi, vítejte na prohlídce serveru mýho kámoše Midhit. Sice to není Čus. jako on, ale ne, tak prostě pojmenoval si mu to nějak líbilo, že jo. Sypeš. Jo, takže si to tady jdeme prohlídnout. Tohle, myslím, že jestli to stáhnul jako Tale of the Kingdom, že jo? Jo, stáhnu, ale malinko jsem to předělal, aby to No. nebylo zase tak To jsem podezřelý, ale zatím tak dělal já, jinak informístnost, nevyšlo to. jak se dělá privát. I na bednu vlastně. Tady normálně se stáhne ještě nějaký plugin prostě na kupování vlastně, že jo, vidíte, Uncommon. Jsou tady pluginy jako plugins, takhle vidíte, Essential, já nevím, Chaircraft, už vím, co to je. Je tady taková menší problém, když takhle jdete na schody a mačkáte pravý, tak vám to udělá tohle, si na to sednete jakoby. Tak to je asi ten Chaircraft, nebo to jsou mini parcely tohle, to vypadá jako, nevypadá spíš jako Eiffelovka. Tohle je A taková napodobenina, no. tady je takoby, prostě banka, kde si schováte věci a tady je podkopávaná. Prostě musíte mít dřevěnou lopatku, pak třeba, já nevím, stounovou, pak železnou, pak prostě všelijaký lopatky a jdete takhle do sebe s kámošem s těma lopatkama. No. U čelu tady té hry je prostě schodit všechny hráče a když vyhrajete, tak dostanete odměnu lepší lopatku, jak tady zmiňoval, a pak ještě třeba, když to vyhráte úplně, tak můžete dostat třeba několik dia, nebo takhle prostě cokoliv. No a vlastně tady jste by měl být jako pekař, tady kovář, že vám prodá, já nevím, oblečení na sebe. A to jenom třeba něco jako, že na krásu nebo tak, nebo No, někdy v budoucnu to přibyde a tak. Jo, tamhle je panelák, tady je radnice, taková, Ještě nedodělaná. nedodělaná, tady je ten panelák, stavil kámoš. Za fot Bibelbrox. Pardon. No, a to by asi tak mohlo být všechno. Nevím. No, ještě tady máme dvě věci, které bych mohl říct. Takže tady, kde zrovna si odletěl, zrovna tady, jak jsou ty parcely, tak ty si vlastně můžete jakože koupit, nebo pronajmout a vlastně, no spíš koupit, ale jakože když chcete nějakou parcelu, tak na to řeknete adminovi, on vám to jakože hlavnímu a on vám jakože to na to kejvne, buď jo nebo ne. A vlastně jakože uvidíte, no prostě budete mít svoji parcelu. Tady jsou pak pokoje prostě ještě nedodělaný, jakože by to měla být ubytovna, když jsou všechny parcely plný a už nemáte kam jakoby jít, jako víte co. A vlastně jsou tady pokoje, no. Pak, No, jo, ojde, dobrý. a pak tady je vlastně pokoj. A vlastně, Já tam nemůžu, jo? no vlastně s těma pokojema je to úplně stejné jako s těma parcelama. Prostě, že se zeptáte admina a jakože budete mít prostě takhle, no, ten pokoj. No, a to já možná zase, už je to určitě všechno, nebo jestli jsem něco nevynechal. No, prostě tady jdete na spawn, tady něco je prostě napsaný. Hlavně si musí, no, pojde. Hieroglyfy prostě tady jsou. Jasně, no, prostě jakože hlavně to tady bych potřeboval, abyste si udělali to, abyste si přečetli pravidla a takhle, prostě to, co je napsané na tom spawnu, no. Jinak jako všechno je dobrý a tak. No. A já už se jdu zabednit. Jinak IPinu budete mít asi možná v odkaze, Popisku. teda v popisku, pardon, a no, A hlavně nepoužívat žádné hacky. přesně tak. Všechno to je napsané. Ale smart ty pravidla. moving je povoleno. Prostě takový ty módy prostě na takhle na ten parkour a
nějaký třeba další kravinky, které nejsou jakože na hacknutí a tak to můžete používat tady u nás, ale no, tak to by bylo asi všechno to. No, a ještě tady přibydou je prostě různý eventy a takové. Takže já se s váma rozloučím u tohohle dílu prvního, asi našeho, takhle to řeknu. Takže čau.